Ani o Vánocích vás nepřipravíme o vaši oblíbenou rubriku U nás to žije. Dnes jsme se podívali do Bolatic Borové na Opavsku. Už 10 let tu dodržují jeden zvyk. 24. se přesně v poledne sejde celá obec a začíná se slavit. Tak ahoj. Hezké svátky. Taky, že jste veselé, zdravíčko. Čau, Emi. Šťastné a veselé. Tak to v Bolaticích chodí každé Vánoce. Sousedské spory jdou stranou. Když odbije pravé poledne, všichni vědí, že je čas na setkání u stromečku. Vždycky s rodičema, sestrou a švagrem. Můžete se taky ukázat. Chodíme vždycky na hřbitov dopoledne a potom na 12. hodinu se musíme tady sejít. A co by to byl za Štědrý den bez kvalitního moku? Svařeček je dobrý, je akorát vůbec není ostrý. Bez svařáčku a slivovice by zkrátka nebyly pravé svátky. Jediní, kdo si na tuto tradici musí pár let ještě počkat, jsou děti. Ty ale měly docela jiné starosti. Já se těším na večer, protože budou dárky. Tak na hezké svátky všem. Na zdraví. Veronika Šarejová, Televize Nova.